Komik, scénarista a moderátor Miloš Knor. Producent. A producent spisovatel také. A spisovatel. spisovatel mě docela zajímá. Ano. Tak uh, máte nějaká díla, která, na která byste chtěl upozornit jako Miloš Knor spisovatel? A no tak v zásadě ano. vlastně V září mi vyjde knížka, která se jmenuje Instant. S, ve spolupráci s Českým rozhlasem, respektive s radioservisem. Což je soubor uh, tro, lehce lehce trošku eh, využený soubor mých glos, který dělám pro Český rozhlas už třetím rokem asi, mm. myslím si, že tak. Takže to vyjde to vyjde na podzim, k tomu vyjde i audio, to, to, to využené není, to je, to je v, v plném, v plnotoku, jak se říká, má to je skoro sedm hodin jako mluveného slova. A v té knize tam bude takový výcud, proto se to jmenuje Instant, protože jsou to takové dvou, tří minutové povídky, glosy, reakce. Já už jsem si myslel, že to je narážka na to, že máte příjmení společný s určitou značkou. No to jo, to jsme taky samozřejmě Zahlednili. tím, no jistě, tam míříme taky, je to takové instantní, velice jaksi zhuštěné, koncentrované, humorné čtení. Když je... Ze, ze, ze ještě vrátíme k tomu producentovi, uh, tak tam je poslední dílo co? No, poslední dílo uh, bylo určitě Valentínská show, co se, kterou jsem hrál, ještě když se smělo hrávat, uh, před dvěma lety v vlastně, roce no, 20, 20, 20 na jaře jsem odehrál. Ještě jsem ještě v roce 20 na jaře stačil odehrát Valentínskou show a hned zatím se to... Hned zatím se to zavíralo, jinak, jinak film Komice SRO Hetour a Komice SRO v Lucerně, tak to jsou moje počiny, nebo jsem produkoval a, a pořád knorektně, který můžou diváci vidět, ještě to pořád zůstalo na internetu na e comedycz Každopádně to nebylo jenom na e-komedy, ale ještě tam teda televize Barandov. No jasně, ale to tam jsem jste, neprodukoval. Tam jste měl spolupráci ale s paní Zuzanou Bubílkovou. Taky, taky, měl jsem tam svůj pořad. Vy jste pořad... tam mluvili spolu, nebo jste byli zvlášť? Já jsem tam měl svůj pořad, který se jmenoval Knor Time a Zuzana tam měla svůj pořad, který bohužel teda teď si nespomínám, jak se jmenoval. A jednou do roka, nebo dvakrát do roka jsme udělali na přání televize takový společný pořad. No. Toho si jako dost považuji. Za, za, za spolupráce se Zuzanou Bubílkovou si hodně cením. Je to velká podstá, být na místě třeba pana Šimka? No, tak já jsem se nikdy nepřipadal, že jsem na místě pana Šimka, protože pan Šimek je naprosto nenahraditelný. Stejně jako každý z nás asi. Že jo. Všichni jsme individuality, takže já jsem si nikdy nepřipadal, že bych měl nebo že bych snad nahradil pana Šimka. Ale považoval jsem si toho velice, protože Zuzana je extrémní profesionál a spoustu věcí mě naučila. Každopádně, když se vrátím k tomu Barandovu, tak v rozhovoru pro XTV před tuším třemi lety se tam narážel na to, že už by se, se tam nevrátil. Je to kvůli tomu, že všechny pořady obsadil ředitel televize? No tak ředitel to obsadil z toho důvodu, který já všude uvádím, že je to vynikající moderátor, že protože kdyby nebyl vynikající moderátor, tak nedostane od té televize takový prostor nikdy. Dá se to odmoderovat, takže je to vlastně v podstatě 12 hodin v kuse. No, tak nezvládne to každý, proto to dělá jenom jediný člověk v republice, hmm. možná i na světě, a, a to je pan Soukup. Klobou... Kolik jste v toho třeba nejvíc vy? Za den? <těstřed> Já stávka? jsem, no, možná, že jsme tě, no, takové jako stupíneček za Soukupem, protože se Zuzanou Bubilkou jsme otevírali tu televizi. Hmm. A to jsme měli 11-hodinový e, přenos vlastně z Barandova, který vrcholil potom přímým přenosem té velký gala show. Takže, takže 11 hodin no, jsem dělal já se Zuzanou Bubílkovou. Já, když si streamuju, tak mě to trvá hodinu a půl, jako v určitých případech dvě hodiny. Jednou jsem měl teda k americké volební noci asi 9 hodinové a to už jsem si myslel, že umřu. Tak jaká je pak rekonvalescence, když hlas je v podstatě váš živitel, nebo alespoň byl? No, s hlasem jsem problém neměl, co si tenkrát pamatuju. Nepoužíváte žádný rituál, něco jako pití žloutku ne, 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 nebo, ne, nebo mlíko ne, nebo ne, ani nevím, jak, jak, jaký, <laughs> jaký rituály existují. Já jsem vyloženě jaksi přírodní typ, takže, takže bez problému, to jsem dal celkem bez problému. Horší bylo no. to, že jsme to tři dny zkoušeli, což pro mě bylo velice nezvyklé a tam právě jako narážím na to, že spolupráce se Zuzanou byla v tomhle výborná, protože my jako stand-up komici jsme takový jiní než ostatní. Výborně to říkal Tomáš Matonoha, že jsme taková parta lidí, která spolu nemá vůbec nic společného, protože přesto, že jsme hrávali pohromadě, tak vlastně jsme hráli každý sám za sebe, protože na tom pódiu jsme se, jsme se měnili. A něco zkoušet pro nás bylo jaksi absolutně neznámýho. nebo pro mě určitě. A tenkrát s režisérem Adamcem jsme zkoušeli tři dny. Tak to bylo extrémně náročný, nicméně se to určitě vyplatilo. Potom ten přímý přenos, mm. to byla procházka. A nedělej si z vás, jako kolegové, trošičku srandu, jako že ten, co dělal na Barandově, když už se jako. Netuším, je, je mi to jedno. Je, je mi to jedno. <laughs> a šel, šel byste někdy do toho zpátky, anebo do Barandova, a teď komu pak ještě doplňková otázka, jestli byste šel do jakýkoliv jiný televize. No, tak je to vždycky otázka nabídky, že tak je, je to, by rozhod. No, Tak trh ani tak ne, spíš spíš je to jenom trh, je součást toho celého konglomerátu, takže jako musel, vidělo by se, co by po mně chtěli, a jak, by to, jak by to mělo vypadat a jak volnou ruku bych v tom měl. Vy jste vystudoval zemědělství. A na, narazím znova na pana severa, kterému jste řekl, že biosložky zrovna jsou jako zlo ale dost mi tam uniklo, jestli myslíte pouze tu biosložku do paliv, anebo celkově biozeleninu, biopotraviny jako cel... Ne, ne, to se jednalo, to se jednalo o, o, o tu složku, která se přidává hmm. do pohonných hmot. Jinak já jsem velký zastánce bio věcí, takže my jako opravdu konzumujeme vlastně výhradně jenom biopotraviny. Jaký vlastně rozdíl, protože já jsem onekdá četl rozhovor s majitelem biofarmy, a on vlastně po, popisoval ten popis, například to, jak ze zvířete se udělá maso. A v podstatě mi to přišlo jako popis jakýchkoliv jiných jatech. Akorát prostě před každý ten postup dal, že to je biojatka, že to je bio bioporážka. Bio, no, tak jak byste vy, jako mě, lajkovi, který, který mu to přišlo tu chvíli jako blbý, protože jak to nevysvětlil, tak to přišlo spíš jako vtip, že furt jako bio-bio a. Tím, že jenom, že, ty řekme, to chlapu, že to je bio, no, no, je to tak težko. jak byste vysvětlil ten základní rozdíl například v oblasti jateční, to znamená, když se se zvířete stane maso, tak je rozdíl mezi tím normálním zvířetem a biozvířetem. Hmm. Nejdřív to, to zvíře žije, taky, jo, to si myslím, že to je zvířata chováme. I když to se tak jmenuje odborně, zvířata chováme, i když v poslední hmm. době mám pocit, jako a to je mnoho let, že spíš zvířata vyrábíme. Co ty, to jsou ty a, velkofarmy. A, a, a to už jde, to už jako přímo směřu to k tomu, kam, kam jako tam, kde to cítím já nejvíc. Jo? My třeba kupujeme biovejce, což to je, ono to bio je takový sprofanovaný slovo. Jo? Máte vlastně dneska ani biopole prakticky neexistují, protože to bylo za ty roky tak promořený, že to, že momentálně někdo nehnojí tím či o ním zakázaným nebo neschváleným bio, tak to ještě nic neznamená, že v té půdě je to obsaženo na desítky let dopředu, ale konkrétně u zvířat třeba mě o to, jak to zvíře žije. Jestli, jestli se může někam projít, jestli třeba slepičky e, e, můžou běhat po dvoře, nebo můžou běhat aspoň ve výběhu. Protože mě třeba jiný, jiný vajíčka nekupujeme, jo? tak my máme třeba ze zahrady že, samozřejmě, ale, ale kupu, ty, ty, co kupujeme, tak kupujeme vyloženě si volných chovů, dám jde o to, jak to zvíře žije. Čili já si samozřejmě dám maso, ale e, jde mi o to, aby ty zvířátka byly šťastný. No? Tak by vegani namítli, že k čemu mu to je, když ho pak zabijeme? Komu? Komu? Tomu zvířeti. Jo, no, tak to chodí na světě. No. <laughs> Nic byste mu jiného řekl. No, tak to jsme dělali od pradávna, ne? Že máte vůbec na to? Vůbec... jsme mamuty a zabíjeli jsme další, protože je to tak člověk. Takže nemáte úplně potřebu například před veganem se jako obhajovat, že jíte maso nebo masný výrobek? No, proč bych měl? Hmm. <laughs> Nemám potřebu se obhajovat před nikým, to je moje věc všechno. <laughs> Jasně, chápu. E, další věc, co mě zajímá, ten přechod. Z toho člověka, který vystuduje zemědělství, dělá práci kolem toho, co jsem koukal na Wikipedii zhruba, ale pak najednou založí komici SRO. Hmm. Tak já. Kde, byl, kde, kde byl ten zlom? No Já jsem práci kolem toho nikdy moc pořádně nedělal. Jo? Když opomenu moje zemědělské praxe, hmm. a, a, a mini hospodářství na zahradě, tak jsem vlastně v zemědělství nikdy nepracoval. Já jsem ze školy šel do mototechny, jsem prodával náhradní díly. Jako z kanceláře jsem psal, kam ty díly mají poslat. A potom jsem dělal v uhelných skladech, kde jsem rozvážel uhlí. A, a, potom z uhelných skladů jsem odešel do Rakouska rozvážel limonády. To jsem dělal 17 let. No a pak jsem viděl v televizi pořád na stojáka a řekl jsem si, že tam zkusím vystoupit, což jsem i udělal asi po dvou letem otálení. A zjistil jsem, že mě to baví. A tak jsem řekl, že to budu dělat si, řekl jsem si, že to budu dělat. A, a dělal jsem, začal jsem dělat to, co mě baví, což je vystupování před lidmi na pódiu. No, to mě opravdu naplňuje. Takže tenkrát byla nějaká možnost se přihlásit, podat přihlášku a říct si... No tak ta možnost je vždycky, že jo. Stačí vzít mikrofon a začít. Jo, to jako zase tak... <laughs> Takže nebylo to, nebylo to řízen někým, že ale jo, no, byl no, nějaký H konkurs? HBO, HBO, respektive THA pořádali konkurzy. Mm. To byly jako nesmírně těžké konkurzy protože to se dělalo, to se dělalo za plného provozu v baru, kde my hmm. jsme vystupovali a tam lidi normálně jako pili a, a křičeli a, a, a zpívali a bavili se a do toho někdo tam třeba já vystupoval s mikrofonem a nikoho to nezajímalo, že? Jo? A tam seděli ti, kteří posuzovali, hmm. jestli je to dobrý, ale publikum tam prostě chybělo. Jasně, takže, takže tam vlastně ti lidi byli a vlastně podstatě nebyli. Byli a nebyli, no. Hmm. A v dnešní době je to tak, že tam nejsou vůbec. Kde? Ty lidi v hledišti, nebo nebyli. Poslední a ne, tak rok. A tka, no jo, no, protože jsme nesměli nic hrát, to jsme tam dokonce nebyli lidi na, ne, v hledišti, ale ani na jevišti. Každopádně, vy jste vyměnil fyzické diváky, teda kromě jednorázového případu, kterým se dostaneme, za diváky internetový. No, to bych neřekl, teda. No, to, to Vaše tiskové konference byly poměrně pravidelné. Ale ty nebyly kvůli divákům, ty byli spíš kvůli mě. Protože uh, jsem měl roční abstinenci a potřeboval jsem někde Přesný, vystupovat. Taky proto to bylo živo naživo všechno, protože, protože jsem chtěl živě vystupovat. Proto jste třeba vzal tu nabídku na tu demonstraci v říjnu? Na tu? Kvůli čemu? Když byla Že bych chtěl, jako, ta demonstrace před lidma. Ne, ne, ne. Nebo ne, to, to jsem, bylo z přesvědčení? To jsem, to jsem vzal proto, abych, abych lidem řekl, abychom si nenechali všechno líbit. Mm -hmm. Když to pak berete s odstupem času, třeba po tom, co se ta skutečná, pravdová vlna kolem nás ta prohnala v té zimě, měl, měnil byste něco na tom, co jste řekl? Ne. Ani náhodou. A v jedný z těch kiskovek, já jsem jich pár viděl, jste řekl, a to používám strašně často, to se musím přiznat, a vždycky řekl, teda, že to mám od vás. Žij, hlavně nežijte, abyste nám neumřeli? No, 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 to si myslím, že tak jako tam nás tlačí, no, Hlavně nežít. A vy jste tohle to řekl z patra, nebo jste to měli napsaný? Protože tohle je věta, která podle mě na některý ty opatření sedí naprosto perfektně. No, no. A vystihuje úplně skvěle, hlavně nežít, abyste náhodou nebyli ohrožený, přestože si spousta lidí naopak přeje žít a klidně být v tom potenciální ohrožení. No já to přesně nevím, já si na tu tiskovou konferenci připravu takový body, který chci jakoby, říct, což je tam i vidět, že odhlížím, já chci, aby to vypadalo jako ta jako tisková, jako tisková, tisková konference, takže možná jsem to tam měl v závěru připsaný, hmm. anebo jsem to řekl, no tak to jako není nic nového tohle já jako říkám Ale to, už být, roka to půl. No. Uh, kdo tam dělá ten blesk, umělej? Tam no tam novináři samozřejmě, blesk. že jo, tam je spousta novinářů, a, to není jeden blesk, tam mnoho blesků. A, tam a doufám, to... doufám, že tam aspoň chodí nějaká velká média pořádně. No samozřejmě. To je ale tam Česká televize No to Česká televize, nová, všichni tam jsou, prima. Tak to se divím, že vzhledem k tomu, kde jste vystoupil a co jste tam říkal, a co jste říkal na těch tiskových uh, konferencích vašich, takže jste se neobjevil na tom slavném seznamu, například vedle uh, vedle pan, pana, těko, to já, jméno. já, ani nevím, jaký je seznam, takže... Mm, jak se jmenuje ta, jak, jak se jmenuje ta lyžařka a snowboardistka, jak dostala ty dvě medaile? Samková? Ne. Ledecká? Ledecká, tak ne. pan Ledecký, tak se objevil na tom seznamu těch antikovidových dezinformátorů. Ano, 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 ano. Česká televize to jako mohutně producirovala hmm. jako ty jako ty zlé lidi. Ano, ano, Víte ano. o tom seznamu? Čet, jo, jo, to, to, jsem, to jsem čet. No tak jestli tam já jsem nebyl, no tak možná... Nebyl. No tak evidentně dospěl k, k názoru, že nedezinformuju. Vlastně vy jste tam v podstatě ale žádný konkrétní číslo neříkal, že to vezmu. Vy jste jenom pozoroval na to, že některé věci jsou ty Konkrétní čísla říkají i oni a všichni jsou taky pomatený, že jo? Co to, je? to já můžu říct i tady nějaký číslo. Co 12, 30, 68, <laughs> 75, 5200. 68 zase za No třeba ten, to byla, ten je u nás byla, nějak zafixovaný. náhodička. Tehdy Teď se vrátíme k tomu ještě komičení, protože mě přijde, že komici většinou jdou proti tomu proudu. Jo, většinou, když je někde nějaký komik, tak když komika zakážou, tak už je zle. Hmm. Že mi přijde, že to je taková ta hranice. Že každá ideologie je v pořádku, dokud si z ní můžeme dělat srandu. Nebo spíš úplně všechno v pořádku, dokud si to můžeme dělat srandu. Je něco, co byste nepřekročil? Nějakou hranici. Protože Nevím vlastně vy jste dělal i výstup na pohřeb. Že vlastně, modujete pohřeb? Vlastně, ano, Zábavnou formou. No, Existují komici, které by se smrti ani dotkly. No to ale nebyl výstup na pohřeb. že To byl, Ve skutečnosti to byl výstup na všechny ty, všechny ty reality, uh, reality talent, show. talent talentový show, hmm. který tady jo? Takže ten pohřeb bylo jenom dovedeno do absurd na to, čeho všichni jsou svědky. To my hledáme v televizi. zpěváka, uklízečku, šatnářku, všechno hledáme v televizi. Tak proč ne uh, pohřeb? proč ne, vlastně smysl toho, nebo Vždy, způsob je. toho pohřbu. A máte pocit, že jste, že, nebo že teď patříte do té ohrožené skupiny těch zakázaných? Ne. Takže zatím ta ideologie je v pořádku. No ideologie, ideologie je strašná, ale já nemám pocit, že by mě někdo zakazoval. Mě totiž nikde nikde ani nepovolil, takže si myslím, že nepotřebuji ani zakazovat. Na jaře jste nabízel uh, některým podnikům, a vystoupení, přestože to, no? přesto, to úplně povolený nebylo. Mm -hmm, se řekneme no, rovinu, to zakázaný, bylo to přímo zakázané. Bylo to přímo zakázané, já. já jsem to nechtěl říct na rovinu. A, tak jak jste pochodil s tou tam? Překvapilo na mě, kolik a jak velkých institucí se mi ozvalo. to Jako jo? jsem opravdu koukal na to s otevřeným ústem. Bylo no toho hodně a skutečně jsem něco i zrealizoval, takže jsem, můžu pochlubit, že jsem hrál v zásadě bytové divadlo. Ale vy jste to měl vlastně zamaskovaný v některých případech, za kampaň. No jestli Před jistce, prezidentská, si... ano, prezidentská kampaň, jak jsem mu no. říkal. No to je kampaň na kampaň. Kampaň, kampaň Comedy Show, no to bylo to, uh, uh, bylo to setkání, setkání z voliči kandidáta na prezidentského kandidáta. Kandidáta na prezidentského kandidáta, ano. ano. Využil byste třeba toho, že by Miloš zůstal na hradě třeba? No jasně, samozřejmě, no tak se, to, se, to se přímo nabízí. No. Ono, to se to, ono se to nakonec i rozjelo a už máme sebráno poměrně hodně podpisů, takže ta, ta kampaň vlastně, ta akce Můžu pořád běží. 50 tisíc podpisů, 50 tisíc podpisů, transparentní účet a stránky, kde musí být zveřejněni všichni, kteří jakýmkoliv způsobem k tomu jakkoliv pomáhají, jo. takže... Takže to my všechno máme a já jsem překvapen, vlastně můžu říct až zahlcen a je to i výzva, jestli se budete dívat, tak samozřejmě i vy, kteří máte hospodu, klub, nebo já nevím, mám to i u kadeřníka, mě píše spoustu lidí, jestli by u nich, v té jejich provozovně, mohli mít to podpisové místo. Tak samozřejmě můžete, pokud budete chtít, stačí mi napsat, já vám pošlu formuláře a můžete mi sbírat podpisy. Já jsem to opravdu překvapený, kolik lidí to vzalo za svý a kde všude sbíráme podpisy. Když tak, na tohleto najdete v popisku odkaz, to určitě rád dám. A Kolik těch podpisů teda máte? Věc? Nevím, pár set. Pár set? Pár set, já to. No tak já nevím na těch místech, kde, kde to je, to to mi přijde jenom občas, takže tam možná, možná jich máme tisícovku nebo dvě, to já nevím. <laughs> Ale máme na to relativně dost času a já to Dlo sebou vozím všude po představeních a tak, že na každém představení já říkám pár set, pár set podpisů, tak já jsem to ani nepočítal, no tak prostě to sbíráme a všechny nás to zatím baví. A jaký bude váš program? Volební? No. volební. Hmm. no tak já bych se chtěl tomu tomu úřadu vrátit trošku důstojnosti. Já bych, chtěl bych být fér a slíbit voličům, že jako prezident jim toho moc slíbit nemůžu, protože to mi přijde úplně jako fantastický, co všechno vždycky ty kandidáti slibují, přitom se titulu svý funkce to stejně nemůžou udělat. Můžu slíbit, že ve svým úřadě budu mluvit slušně, a že nikde na návštěvě neukradnu ani propisku. Jo. Já vím, že se to může zdát, že to není moc, ale ty dva před mnou to nedokázali. Takže si myslím, že tím bych začal. A jo. ještě možná kalhoty akorát tak dlouhý. To udělal ten třetí ještě. No to jo, ale tak to, <laughs> to, už je ale minimum. to je spíš módní, modní <laughs> nedostatek a na to, já jsem, na to já jsem určitě vybavený, to doženeme. No. Takže takže a angličtina dobrá? Angličtina je mizerná, ale pracuji, tak to, že to bychom ale pracuji na tom, pracuji hmm. na tom. Němčina je v pořádku. Angličtina je mizerná, ale už jsem začal jako intenzivně, intenzivně studovat a abych to všechno dohnal, aby si ze mě nedělali legraci, že neumím anglicky, když na druhou stranu já se nemám problém s ním mluvit česky, že jo? jako s a, tak co státníkama. třeba studovat s Matějem Rupertem z Monkey Business, ten umí všemi jazyky. Jo, no, tak já, já, jsem z Budějovic, že jo, tak je to, tak je to složitý. Mám svého učitele z Phoenixu, z Američana a jako opravdu na tom pracuju, no, takže, takže to, se, to, se, snažím, ale zase samozřejmě také třeba přiznat, jak říká Ivan Mládek, že jazyky jsou jenom pro chudáky, že jo. Bohatý člověk má tlumočníka, takže myslím, že to můžu mít i tlumočníka, ale doženu to, to já určitě doženu, mám na to čas, takže já to já všechno doučím, no a myslím si, že jazyk teda dobře, je podstatný, ale já chci dělat prezidenta občanů České republiky, takže si myslím, že... To je Jak jste tako... říkal na té demonstraci, horních deseti milionů. Horních deseti milionů, to je další, to je takový další můj jako volební program, protože že ne, spodních, hrát, ale horních hrát si na chudáky si myslím, že fakt jako není dobrá cesta, hmm. protože žádní chudáci nejsme, Já myslím si, že opravdu žijeme v dobré zemi přes všechen ten marazmus, který se tu děje, ale ten se děje celosvětově, hmm. tak přesto všechno je to tady dobrý. Já jsem jako člověk, co cestuje, tak musí říct, že fakt v České republice, na Moravě i ve Slesku. <laughs> je to, je to fakt dobrý k žití. No, Koráci to musíme udělat pěknější. A tady směřuji k tomu i k tomu prezidentovi, jo, který on má vlastně reprezentativní funkci. Ale myslím si, že, a to budu dělat určitě, já že začnu reprezentovat nejdřív dovnitř. Protože reprezentovat dovnitř před vlastníma lidma, aby prezident nevypadal jako naštvaný důchodce, mstivej, který ho nechcete mít za souseda. To si myslím, že tím by jsme měli začít, aby, aby, se tomu vrátil určitý nadhled a noblesa tomu úřadu. No a pak ještě můžu slíbit uh, voličům, že když se mi něco nebude líbit na té politické scéně, tak vyjdu z toho domečku v Lánech a udělám tiskovou konferenci. Na to je nejdůležitější ta myšlenka stačala na té demonstraci, kde jste mluvil o tom, že už jste dělal, děl s uhlím a že vám stačí už jenom být s ve vězení. Úlím, já, jsem a dělal, s... ne, já jsem dělal opravdového topiče. topiče. Já jsem v těch uhelných skladech ještě topil. Tak. A tam ta myšlenka vznikla, nebo už to bylo předtím? Ne, no ta, ta, myšlenka je reakce na situaci, která tady je. a chci strašně vyzkoušet, jestli neočkovaný, netestovaný a nezarespirátorovaný člověk má vůbec právo se o tu funkci ucházet. To bude zajímavý ještě. No, přesně. Vy jste plánoval na to téma koronakrize i sérii vystoupení. Hmm, to jsem neplánoval. Co jste zrušil. To jsem napsal, zkoušel a vymyslel a teď cítím, že se to. Hmm, že vy už... na to nemáte náladu nebo cítíte, že lidi na to Já na to nemám náladu, protože cítím, že lidé na to nemají náladu. Hmm. Už, už toho bylo dost. Jako, už, už, jako já cítím ze společnosti, aspoň na svých představení, který hrajou, že to chtějí všichni už hodit za hlavu a mít pokoj. A bavit se úplně o něčem jiným. A bavit se o něčem jiným. Což a tož... jste aspoň nějaký představení, který jste odzkoušel veřejně lidem jako nějak představit? Tu COVID Age? Mm. Ani jednou, to jsem nehrál. To je velká show se světlama, efektama a to jsou to je jako trošku... Stejně jako ta valentinská show, to je trochu jiný level stand-upu. To je pro velký haly, tisíc lidí a tak. To je, mm. to je jako úplně jiný koncept. Všichni, co byli na To je ve smyslu na stojáka, když, je tře když byl třeba v Lucerně nebo něco takového. No, no, no. No, v Lucerně byly komice SRO. Ty byly první v Lucerně. První v Lucerně jsem hrál já. Na Stojáka jsou na stojáka, vaši konkurenti? Na sto, Ne, ne. Na Stojáka byl televizní pořad. Mm. A tam se pořád mluvilo o tom, že bychom mohli hrát jednou v Lucerně, tak to jsem udělal já. A oni tam teď taky už hráli, no. To se jako rozdělilo. Komice se v zásadě zanikly, nebo respektive ten projekt je ukončený protože já mám pocit, že už to svůj účel splnilo. My jsme rozvezli stand-up po všech možných vesnicích a městech. To je prostě jako to, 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 mají určitě jako komici SRO. A zase si můžou, si můžou jako v tomhle pogratulovat, že s Rudou Zostroje, s Lukášem Paváskem, s Petrem se všema těma, s Ester Kočičkou, všema těma dalšíma, kteří se toho projektu účastnili, tak se nám určitě podařilo to, že jsme dostali, ten stand-up i tam, kde zrovna nebyla kabelová televize, HBO. Jo. Hmm. Ale přece jen jsme trošku dál a já už teda výhradně hraju jenom solo. Takže jste, Ale agentura komice se toho pořád funguje pořád jako umělecká agentura, to pořád funguje, pořád se přes nás dají e, objednávat věci. To znamená, že i přes z Comiket se nedá objednat jenom vás, ale dá se objednat i další komici, kteří tam spolupracovali. No, no, ne, mhm. A nejen komici, jo, že na to už jako rozšířila, takže tam máme už i hudbu a další věci. Ten, ten, ta, ta umělecká agentura opravdu fungovala, protože teď momentálně tady je to trošičku všechno dole. No. Myslíte si, že se tohohle toho nějakým způsobem zbavíme, že někdo jednou řekne a dost, až na to nebudeme tady nějaký ty opatření nebo něco řešit? Hmm. A máte strach spíš, že když se prostě nebude něco dělat, <coughs> že nás tady budou vašimi slovy léčit do nekonečna, až nás vyléčí všechny? Rád bych, rád bych byl optimistou v téhle věci, ale momentálně zrovna konkrétně dneska teda jsem trošku v depresi, protože ten tlak a, a médií a toho všeho a té společnosti uměle vytvářený k tomu jasnému podivnému nějakému záměru všem namluvit, že se bez nich vůbec neobejdeme, bez těch hmm. našich lidí nahoře, jo, což je taky další taková věc. Všichni říkají, nahoře to rozhodli, ale ty lidi nahoře makají pro nás, že jo? to jsou jako naši lidi, že jo? ti nahoře, jo? takže já si myslím, že si to nesmíme nechat líbit zcela nepochybně určitě ne, to prostě nejde takhle přece žít. Je to podle vás nějaký spiknutí, nebo je to nějaká souhra nějakých okolností, která je dovedla no. do té pozice, že si myslí, že nás zachrání? Já ho, na to takovou teorii, jo, protože, kterou jsem vlastně od nikoho jiného ani neslyšel. Jo. A rozhodně nepodezřívám českou vládu, že by prostě osnovala takovýhle jako celosvětový spiknutí. Jo. To při vší úctě ke všem těm lidem, kteří tam jsou, teda to, fakt nedovedu představit. No ale je to tady, tak už se to dá využít, jo. ale já mám takovou děsivou obavu z těch sociálních sítí, ne snad, že by ty sítě za něco mohly, ale z toho, že politici je úplně opanovali, že jo, sociální sítě dneska v volbě nevyhrává nejlepší volební program, ale nejlepší influencer, co si budeme povídat. A oni si nějak tak jako zjistili z těch svých rešerží, že je dobrý takhle ty lidi chránit asi. A teď nikdo nemá koule na to říct, že už je to zbytečný, protože poslední politik s koulema v Evropě se jmenoval Margaret Thatcherová. A tíhleti, to už není jejich téma, jo. Já prostě říkám, že na jaře, když, dobře, jsme byli v roce 20, všichni zmatení, nikdo nevěděl, ale půjčili si od nás bilion. Půjčili. My ho ale vrátíme, oni ho vracet nebudou. Hmm. My ho vrátíme. A za ten bilion nám řekli, kupte si respirátor. To stálo bilion korun, jo. Takže si myslím, že za bilion jsme mohli každému, každému ohroženému postavit doma osobní jípku. To jsme prostě mohli, ještě by zbylo, jo. Ale neudělali jsme nic. Rozházeli jsme peníze, že jo, tak to bylo fajn, oni to dostali bianco, takže si to rozdali mezi sebou. To někde zahučilo, ještě ty tolik kritizovaných pět tisíc pro důchodce nakonec, byla ještě jediná rozumná vlastně platba, protože se to dostalo skutečně tím lidem. Hmm. Takže to si myslím, že nakonec ještě bylo jediný reálný. No a za ty prachy jsme prostě od jara přes léto mohli takovým způsobem vytunit a vytepat zdravotnictví, že na podzim roku 20 jsme mohli říct, nebojte se, teď vás uzdravíme. Místo toho jsme řekli, bojte se, všichni zemřete. Když se bavíme o těch penězích, tak vy jste o nějaký náhrady žádal a po dostal No dostával jsem tu pětistovku, že jo, dostával jsem tu pětistovku. A, a... Z toho se ale moc jako nedá už, <coughs> ne? No tak co mi zbývalo, no, tak jsme dostávali tu pětistovku, pak z toho udělali tu tisícovku, že jo, tak tohle to jsem já bral, no. No tak hmm. minister, minister kultury, ale jestli víte, máme ministra kultury, jo, on ho to nebaví, ale dělá to, protože to tak jako dostal. A tak minister kultury třeba říkal, požádejte si, můžete si požádat o ty zmařený náklady. Tak můj zmařený náklad třeba byl, že jsem dva měsíce doma psal divadelní hru, další měsíce mi zkoušel, a já na to nemám žádnou fakturu. Hmm. Na ten čas strávený a, no u ten toho člověk, přímo. Ten člověk vůbec neví, o čem mluví, že jo? To se týká možná státních, státních nějakých hmm. orchestrů nebo státního divadla možná nebo něco takového. Ti, kteří to musí zapisovat, aby ale, na to vzali náhrady od ale, státu. Ale, no, to, to, je jenom blábol pro diváky v televizi, aby řekli, vidíš, dostávají to mámo, teď, teď to říkal, všichni to dostanou. No, tak jsme dostali samozřejmě nic, dostal jsem tu pětistovku a já ani nic nechtěl, že jo? já od nich vůbec nic nechci, jak se mě nechali na pokoji. Hmm. Ale když už vlastně jste neměli jenom možnost, tak asi No, tak to jsou naše peníze, že jo. To je taky další žvást, že, že oni nám něco dali. Když platíme sociální pojištění, si tady tak to je přesně případ přece, kdy vyplácet sociální hmm. pojištění, když oni mi zakážou chodit do práce, ne? Tak to, já to jako nebral žádný, že milostivě dali pětistovku. To jsem dostal z těch svých peněz, který jsem tam dávno předtím naposílal. To fakt nemám, ani, ani se nečervenám, jako, že jsem si vzal ty hmm. svý peníze z té svý pojistky. Když, když jste o dělal vystoupení, a už je to fakt pár let, o tom, že jste dělal nadpisy, jak by asi vypadalo, no, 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 vyp vypadala Olympiáda v České republice, Olympiáda v Praze, nevím, jestli si to pamatujete, jak byste by vypadalo vystoupení Olympiáda v Tokiu, to, co se nám dělo loni a co se nám děje letos. Absolutní. Já si myslím, že jste nebyl daleko od toho. V tu, v tuto... No v zásadě jo, no tak u nás to bylo trošku jinak, že jo, skončilo to tím, že se všechno rozkradlo a nic nebylo, jo, ale je to úplně smutný, já třeba jako mám rád sport, a vlastně se na nic už nedívám, protože mě to bez těch diváků Tak taky to bez těch diváků přijde ne, úplně mrdží, on, jako koukal je To, na to je stejný divadlo, jako děláme my přece, ne? No. To se přece hraje pro diváky a teď bude nějaká olympia, já se na to určitě dívat nebudu, mě to vůbec nezajímá. Ještě nějaká jako pofiderní, dneska hon na, nějak, na, na doktora tenisového svazu, nebo to, kdo to tam přijel jako nenaočkovaný, tak ten podle mě zabil půlku Japonská, že jo, to je nějaký náš, jako náš doktor, no to je úplně absurdní, úplně absurdní svět, ve kterým žijeme. Myslíte si, že by měli lidi dělat třeba nějakou sporu ve stylu uh, finále Eura, kde se snažili natlačit bez lístku prostě do stadionu, tak kde by měli Japonci no, ale prostě říct... není třeba dělat žádnou sporu, stačí a... si sundat ty respirátory a tak, ať, ať jim to nechá. Ať si tam hrajou sami, je to je to tak jednoduchý, ne? Hmm. Ale vlastně, co byste, nebo jaký je váš názor na to testování jako takový na té olympiádě? Na to, že když někdo tam, tam přijede... No. Oni ty je testují každý den, myslím si, že antigenama, když mají pozitivní antigen, tak dostanou PCR, -ko. když to potvrdí, tak do na 10 dní do izolace a mají po závodě. Jak byste to třeba po případě dělali vy? Normálně jako vždycky, ne, tam lidi přijeli, to ještě, zrovna dneska jsem to někomu nedávno říkal, ještě před 8 lety, 8, před třema lety je, říkali, že tady ten sportovec nastoupil jako lehce nachlazený a, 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 stejně nastoupil, jeho, se sebe, sebe zapřením. Jeho. Šel do toho, vidíte, to je, to je hrdina. Dneska takový člověk je vrah malých dětí a starých lidí. Že je úplně mimo, ne? Proč by se testovali, proč by se měli testovat zdraví lidi? Proč? Proč na Roland Garo, na tenisovým jako Open, sedí rozhodčí na lajně v respirátoru? Sám, úplně sám, široko daleko nikdo není. Ať to někdo vysvětlí, ať to někdo obhájí. Ale ne tady mezi náma nebo v otázkách Václava Moravce, ať to obhájí úzkoušky na vysoké škole na medicíně. Proč člověk, když je úplně sám, má nosit respirátor? To samý řidič sám v autě. To mě někde taky přijde, co já teda pozvou, No Ale jako proč či... zdraví lidi by měli vůbec tu věc nosit? Proč? K čemu? Říkaj teda, aby se chránili nebo chránili. No, chránil a to, ať se chrání? to je v pořádku, to, ať Ježíš Maria. Ať si to nosí, kdo chce, a chrání se, ale nechce po mně abych se dusil já s tím, že chráním jeho. Teď to je přece úplně mimo, ne? To bylo heslo vlastně minulý jaro. Tvoje rouška chrání No přesně mě, tak, no, no. Moje rouška chrání tebe. No jasně, že jo. No a teď, teď se to... Už teď jste teď, tomu teď, už, teď, už je to, teď už se to přelomí do očkování. No jasně, že jo, je to, je, to no jasně, že jo, je úplně absurdní, ne? Co to hmm. je za blábol? Já, já, který nenosí respirátor od 20. března do roku 20, nebo nebo od, od Dubna, pardon, od Dubna, když jsem vyhlásil... vám to vydržel. Když jsem vyhlásil občanskou, co? Chvilku vám to vydržel. A furt. No celou dobu, akorát když jsem pracoval v nemocnici, tak tam jsem to měl, protože mi to přišlo jako logický. Ale jinak já to, to, prostě nenosím, že jo. Ale já jsem sobec. Já, který po nikom nic nechci a říkám, klidně to nožte, ale já jsem sobec, zatímco ty lidi, kteří chtějí po mně, abych já nosil roušku kvůli ním, tak říkají, že sobec jsem já, ale já po nich nic nechci, já jim říkám, nožte to. Ježíš Maria, zpěte v tom, plavte si s tím, dělíte si s tím, co chcete, ale nechtějte to po mně. Jezdil jste třeba v MHD nebo v obchodech? No jo, chodil jsem. A měl sem. jste nějaký konflikty třeba kvůli tomu? Měl jsem nějaký konflikty legrační, je pravda. Vtipný to bylo v bance, Vtipně to bylo v bance, kdy jsem jako jediný odmaskovaný vlastně působil jako, největší podezřelý, zatímco těch šest banditů, co stálo u přepážky, byli úplně jako mírumlovní lidé. A to bylo zajímavý, v té bance za mnou přišel ten sekuriták, byl paneknor. měl byste mít roušku. A já jsem říkal, no já ji nenosím, protože jsem vyhlásil tu občanskou neposlušnost a on mi já vím, a šel pryč. Hm. Jak by to měl řešit někdo, kdo není známý? Ne, no je to úplně jednoduchý, stačí si to zítra nevzít nikdo, ne? Takhle jsme vyháněli komunisty, všichni furt se, to je jak ve škole, já bych utek, když utečou ostatní, ne, to je úplně stejný, tak bej trošku statečný, ne? Ne, to prostě fakt nic není. Ale kdo chce, ať si to nosí, to, já s tím opravdu nemám, to je, to, to je, ten rozdíl mezi mnou, kdo chce, ať se očkuje, ať, ať, ať dělá, co chce každý. Ale proč to chtějí po mně? Co se to tady stalo za podivnou věc? Teď už tím očkování taky říkají, že se nemáte očkovat kvůli sobě, ale kvůli těm ostatním, co to je za žvást. Co to, co, to je za blbost? Já se budu očkovat kvůli někomu jinému, koho ani neznám třeba. To by mě zajímalo, kdyby za váma teda někdo přišel známý, že se očkoval. Takže vám no to, to já mám úplně spoustu jedno. Známých, co se očkoval. A Až vám to je to jedno. To jasně, nevadí vám že to... mi to jedno. Jasně. Do, do a chraň to Přišel nebudu... za váma někdo z těch známých nebo z rodiny s tím, že by vám doporučil, byste se očkovali no, do v pohodě. Mě to nikdo nedoporučuje, že jo, protože všichni znají můj postoj. Jo? Tak a já jako jsem účasten mnoha různých akcí kde jsou různý podivný, a, a zrovna za chvilku na nějakou půdu, kde jsou různý podivný jako předpisy a další věci, ale já jsem od toho osvobozený, já jsem prostě řekl, že to nedodržuju, tak kdo tam chce mít mě, tak mě musí nechat v klidu. A stýká se to vlastně i akcí, který by mohl já nevím, vysílat nějaká televize, i český rozhlas a tak dále? No tak to se už stalo moc krát, že jsem a už pohodě. hostem někde, a, a nic z toho jsem nedodržoval. Tak já to nedodržu ani na svých představeních, nedodržu to nikde. A jako tam, kde chtějí něco kontrolovat, tak tam já nehraju. To by mě zajímalo, na těch vašich představeních. Jak je to tam? Protože když se podívám třeba já do obchodu, nebo když se podívám do MHD, tak tam je to 90 až 95% to lidi fakt poctivě nosí. 5%, ty to mají pod nosem, a pak je tam jeden ze 100 až dva ze 100. Pod nosem nebo který... na bradě, to taky, tak, tak, to taky tak. stačí. A ti to, to nemají vůbec, Jo, to třeba to 1 až 2%. Jaký je poměr u vás? Je vyšší ten poměr ke kteří si to nevezmou no, na sebe? tak bych řekl, tak 99% to jsou, nemá. jsou bez a vlastně si vlastně jsem dlouho neviděl nikoho s respirátorem na, na představení. Mm, tak na jednu stranu. Jako u mě. Na jednu stranu. <těk> jaký to je, nebo jestli jste to někde zažil, někoho smát se jako v ruce, jestli to je to samý pro vás, ta energie třeba od toho smícího se člověka z publika, jako od člověka bez masky. No jasně, že není. Že jo. Když spůlku toho člověka nevidíte, prostě já pro ty lidi, že my se spolu povídáme, oni mi něco třeba říkají, třeba moje žena špatně slyší a ta vůbec nemůže s těma lidmi komunikovat z té ruce, když jim nevidí pusu. Hmm. Protože si pomáhá odezírání. No tak. samozřejmě. Hmm. A když se vystupoval online, na tom Facebooku, tak uh, bylo to okolik horší, nebo okolik méně naplňující, než bejt mezi lidma? No je, to na, hlavní, na, na je to hlavně jiný. Jo. Je to, teda je to jako, horší nebo lepší? Dá to, se to, to posoudit? Nechtěl bych to dělat. Radši mm -hmm. hraju před živýma lidma. Já totiž jako, <laughs> mám ty lidi opravdu rád. Jo. Já mám rád to svý publikum. Jo, možná proto já vlastně nemám ani moc vtipných věcí. Jo. A to jsou v zásadě jenom konstatování obecných věcí, které kolem nás se dějou. A mám to štěstí, že lidi se tomu smějou. Jo. Tak nevím, jestli to je tím, že ze mě vidí, že je mám rád. Nebo to prostě nevím, to, to nedokážu posoudit. Ale v zásadě já moc vtipných jako věcí nemám. Že jo. Já jako jenom popisuju vlastně život, který kolem nás tak běží a říkám, mám kliku, že lidem to přijde vtipný a kupují si lístky. Takže to, tak je, takhle to je. Faktem je, že mnoho lidí zatleská a zasměje se, protože řekne: No, to je pravda. Haha, no, to, to je fakt. No, no, tak to je. No, tak to je no, A jakoby spousta i vtipných obrázků na internetu běží právě na to téma, že si člověk u toho řekne: Tak, tak to teda je. Zasměje se tomu a řekne si, že to je pravda a tomu stačí. Že to nemusí být nějaký vtip, super absurdum, ale že to je. No, to nejsou vůbec toho... žádný vtipy, no. stačí to jenom dobře popsat. No. Hmm. Uh, co plánujete případně na podzim? Předpokládám, že vy teda plánujete, že nepočítáte s nějakým uzav uzavíráním, počítám, že máte asi plán B, kdyby počítám, něco... no. Ale máte nějaký plán B no asi. tak nikdo nechce nic plánovat, že protože všichni, všichni, to jako pro Bobby Centrum, za spoustu peněz nebo Lucernu za hromadu peněz s tím, že to nebude se už fakt nikomu letos nechce. No. Takže ne. To je nějaký hospudky? Ne, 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 tak já hraju velké věci. Ani, ani hospudky se nikomu nechce. Prostě nikdo do ní, nič... no tak samozřejmě jsou výjimky, kteří jako věří, ale, ale upřímně situace je taková, jak si mezi promotérama, že vlastně všichni jsou obezřetní a radši nikdo už nechce vyhazovat peníze. Hmm. A Aby nám potom pan Zaurálek říkal, že si to máme o ty peníze požádat. Jo? Jsou ti promotéři, ale z přesvědčení opatrní, anebo prostě proto, že je přímo prachy a že je to spíš. Třeba. No, mají tu zkušenost hlavně, že jo? Už jsme to, už jsme to zažili dvakrát a, a dnes jste viděl na té mé tiskové konferenci tu křivku, takže teď jsme zrovna v té dolní úvratě a tak je logicky, že zase teď půjdeme nahoru, jo? To znamená, všechno se bude zavírat zase a, a zase to pojede kolem dokola. A já si, a nebo se nebude nic zavírat a budou nějaký nesmyslný pošahaný opatření, jakože musíte být 12 krát testované, když chcete jít na pivo nebo něco podobného. Já vůbec nevím, Mě to já takhle žít nechci. A má děláte i nějakou aktivitu, co jsem se jako dozvěděl, i mimo, že přímo jdete proti tomu, nejenom tím, že děláte stand vystoupení. Můžete o tom říct něco víc? No tak stal jsem se součástí nebo iniciátorem evoluční proměny České republiky, což je velice zajímavý projekt, participativní demokracie, no, tak tam se snažím pracovat, být aktivní, no, zvednout trošku občanskou společnost, začali jsme dělat ty kulatý stoly, dneska jsme taky měli streamování živý, že je to opravdu široká oblast společnosti, podnikatele, filantropové, tam byli finančníci, média, kultura, tak, tak se snažíme. Snažím se být trošku aktivní, protože se obávám, že já už vystupovat nikdy nebudu. Protože to bude tak podivně zamotaný a zakázaný. Takže jsem se rozhodl, že buď budu teda prezidentovat anebo budu dělat standupy do, do parlamentu. A nebo do obejváku, jak jste dělal? Hmm, to mě nebaví. No. Není to tak ono. O, no tak je to lepší než nic. Vlastně pomalu se chystám byl na. by tam dal... tak bývalo lidí. Kde? těch undergroundových vystoupeních? Když se no to tak v tom undergroundovém vystoupení v jednom tam bylo takových 150 lidí, to, no to bylo, totiž, to bylo jako dobrý, to, totiž, to, to bylo shodou okolností ve staré škole, kterou si majitel přebudoval na bydlení, takže do té jedné třídy se dalo dát opravdu hodně lidí. Takže to jsme, to jsme jako si užili, no hlavně vděčných lidí, kteří měli hrozný absťák, protože rok nic nebylo a to, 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 to bylo nebylo. jako úplně, to, to, je, to, je, to co je, mě říkají lidi, Často mi říkali, my chápeme, že to teď máte blbý, jako vy, co jste chodili na pódium, že jo? ale mnohem víc lidí chodilo pod pódium, jako násobně víc lidí chodilo pod pódium. Já jsem taky ten, co chodil pod pódium. Jo? Já mě, mě samozřejmě chybí vystupování, protože mám ty lidi rád, ale taky mi, chodí bejt, taky mi chybí být divákem. Hmm. A tohle vůbec nikdo neřeší. Lidi tady přišli o dvě plesové sezóny, maturanti třeba neměli maturitní plesy, přišli o, o, o městské slavnosti. Přišli jsme, přišli jsme v, operu, v balety. Eh, opera prakticky to je jako jeden z nejhorších věcí, co může být. Že jo? Ten zpěv, ten přímo zabíjí. Jo? Takže, takže, tohle je taková věc, která se tutově musela podepsat na společnosti a taky se podepsala. Je to vidět prostě na těch hmm. lidech, jak chodí a jakým způsobem se chová nákupu lístků a tak. Úplně se to změnilo. Tím, co dřív jsme vyprodali za pár dní v předprodeji, tak dneska i v den představení se dá koupit, lidi chodí až na místo, protože už mají dost peněz v různých vstupenkách a nejsou si jistí, jestli mají další pěti kilo za nějaký nejistý vystoupení, takže chodí až na místo. To se změnilo úplně, ale hlavně podle mě to dost zdevastovalo společnost a ještě zdevastuje do budoucna. Například třeba já jsem s holčičkou naší dcerou tří letou nemohl do divadla a už nikdy se to nespraví, protože už nikdy tři roky nebudou to je naprosto nevratný. A to, to jsem jenom já, že jo? kolik je takových lidí. To nikdo neřeší, protože se to nedá spočítat. To se bere jako naprostá zbytečnost, jo? nějaká, nějaká kultura, jakákoliv, ale jo, to prostě nemluvím jenom o sobě. A to stoprocentně, stoprocentně dopadne na nás, jako na společnost. Možná ještě by se to mohlo vzít ekonomicky. Máme tady bilion a půl dluh náš, 20 bilionů dluh z Evropské unie. Za jak dlouho si myslíte, to splatíme? Nikdy. To se ani splácet nebude. To jsou stejně fiktivní peníze, že jo? Jsou čísla. Je? je to, oni natisknou peněz, kolik chtějí. to, to jako dávno, už to je od roku 71, jsme přišli o zlatý standard, že jo? Od té doby už jako, žádná měna není krytá zlatem. Takže to, to, oni si natisknou peněz, kolik budou potřebovat. Což je taková flikna vlastně na daně, jo? Hmm. Nezvýšíme daně, ale natiskneme peníze, tím se zvednou ceny a tím se zvednou ty přidlužený daně, z DPH a spotřební daně a ty další, takže z se to vrátí zpětně do té do, do jakože státní kasy. Ale to je, celý je to, celý je to jenom umělý, teď všude čtete, nebo jste světkem přímo to, jak jdou ceny nahoru, no ale ty jdou nahoru ne proto, že by, že by byl nedostatek věcí, je to, je to proto, že do, do, do ekonomiky přiteklo tolik falešných peněz, Přitištěných, že se to logicky musí projevit. Vy jako zemědělec, byste mohl, nebo aspoň člověk, který to vystudoval, byste mohl taky koketovat s ekologií? No, to je jako moje velké téma. No. Zkoušel jste někdy třeba vystudovat, nebo přečíst něco o tom Evropském zeleném údělu, který ne, ne, to, z Evropské unie přichází. To vůbec netuším, co je zelený evropský úděl, to se tak jmenuje. Mm -hmm. uh, ulíková neutralita do roku 2050, elektrické auto jo, jo, od jo, roku 2035. Jo, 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 Máte jo, jo, postoj, no, na to nějaký postoj? Mám na to poměrně víte? vyhraněný prostor. Každá věc, skoro každá věc, 99% věcí, které tady si koupíte, bo než jsem doputovali, tak obepluli polovinu země koule. Všechno vozíme z Číny. 15 z největších lodí na světě vyprodukuje za jeden rok stejně škodlivě jako úplně všechny auta na planetě. 15. A těch lodí je tolik. Že na obchodní cestě Šangaj-Hamburg už se nedá přidat žádná další loď. Vážně, to je pravda. Proto se teď pluje vrchem přes Rusko že tady na téhle té cestě už není možný přidat žádnou tak jsme viděli, co, to, co, co se stalo, jedi... když se to ucpal na pár dní. Jediný že? štěstí pro nás, že to je u ty ledovce, jinak bychom bychom sem ty hovadiny z Číny vůbec nedostali. Že? Takže pro vás Takže my bylo si tady asi... hrajeme na to, že máme sluneční kolektory, který než k nám dojedou, tak, opu... tak ob... půlku světa. Tam už si spálí všechno to, všechno to, co nám potom mají ušetřit. A do 20 let se tady začne řešit, co všema s těma kolektorama, kterých tady máme od nás až na Mars a zpátky ale vznikne nové odvětví průmyslové, kde budeme jako recyklovat a tam spálíme další energii, kterou jakože ty e, přístroje ušetřily. Je to celý fligna, že jo. Máme tady elektrický auta, velký tlak, extrémní tlak na to, aby všichni to měli elektrický, elektrický auta. No proč ne, mě nevadí, ale my, ne, my neumíme získat ele, elektrickou energii přece jen tak snadno. Co s těma baterkama všema budeme dělat? Až to, až, až to no to víme, co budeme dělat, že jo odveze se to do Afriky, tam se z toho vylouhují drahý kovy a zbytek se nahrne do moře. Že jo? No, co bychom s tím dělali? To je všechno odpad. Že jo? Vyrábíme jenom odpad a my dokonce vyrábíme i odpad pro odpad. A potom děláme, že máme celý odvětví, který to recykluje. Ale to je velká lež. My neumíme recyklovat nic. Nic. Všechno se downcykluje. To znamená, ze všeho je vždycky horší a horší výrobek, až se nakonec spálí. To znamená, jo? že třeba... neexistuje výrobek, který, by dokáz, který bychom dokázali no, znovu vyrobit. To je třeba. Už neuděláte tuhle flašku. To vlastně. nejde. To prostě nejde. Udělá se z toho v oblečení. Jo? Tady, když jsem pracoval v Coca-Cole v Rakousku, tak jsme sbírali ty flašky, to se dávalo do kontejneru. Když kontejnerů bylo mnoho, tak se to odvezlo do Hamburgu, tam se to nadspalo do lodí, tam se vejde 20 tisíc kontejnerů těch věcí to potom obepluje celou země koulí do Číny, tam z toho doma v rodinách udělají takový šmelc, z toho vyrobí v oblečení, z toho udělají se nitě, kanivo a z toho se udělá potom v oblečení a to zase tou lodí přivezou zpátky nám sem. To je recyklace petla. prosím. Takže na závěr ještě mám teda dvou otázku. Co byste teda radil lidem, kteří mají dost koronaopatření a co byste radil úředníkům aby opravdu byly ekologičtí. Úředníkům bych radil, aby se nechali vyměnit a, a aby to dělal někdo jiný. A lidem bych radil, abychom začali my. Abychom začali my, každý sám u sebe. Já se třeba o to snažím, jo. A to prostě nejsem nějak militantní. Ve smyslu tom, že bychom se měli schovat někam do jeskyní a, a žít z kořínků a, a, a v zimě mrznout, a tak to prostě v žádném případě. Ale třeba já koukám na to, co kupuju a kolik to má obalů. A když to má mnoho obalů, tak to třeba nekupuju. Mám spoustu věcí, které jsem si nekoupil jenom proto, že mi připadají idiotsky zabalený. Jo, například čaj třeba. Jo, to, to velkou krabici čaje, to je celá zabalená v celofánu, když to člověk otevře, tak v tom je dalších 10 krabiček čaje, které jsou každý zase zabalené v celofánu. A to, když se otevře, tak jsou tam zase pitlíky, které jsou individuálně zabalené, nebo kafe. Třeba to úžasný kafe, který se všichni rozplývají v těch náprstcích, těch, těch, to si prostě nedá. To tři v jednom. No, nevím, takový ten stroj, co do něj dáte, tady tak, je to, tu kapsli. Jo, kapslový. Tu, tu kapsli, jo, jo, jo. A to oni řeknou, to se recykluje, ale není to pravda, nerecykluje se to. Nerecykluje. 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 Já mám normálně kávu s No, jsou věci, které už jsou vymyšlené. Proto říkám, stačí podle toho jako začít žít každý sám u sebe. Když nebudeme ty věci kupovat, oni je nebudou vyrábět. A když nebudeme mít ty obaly a ty odpady, tak je nebudeme muset draze likvidovat. Protože my je stejně zrecyklovat neumíme. Ale blbě to zní, že jo. Třeba platovodvajíček, třeba jako to lidi mají pocit, to patří do papíru, nepatří, to patří do spalovny. To už je právě ta rulička od papíru. to už to je ta konečná. Se a už se z toho nic to neudělá Přesně někde. tak. Nebo krabičky od jídla třeba, který teď on zaplavili celý svět. Ty jsou recyklovatelné, ale nesmí v nich být jídlo předtím. Takže se to musí umýt nejdřív. Ne, to se nedá už umýt. Když do toho jednou dají jídlo, tak ta krabička se vyhazuje. Ta už se nedá recyklovat. Jakmile je trošku zasažena mastnotou, nebo pedlahve, když na, ped je ten, ten kroužek a zůstane to tam, oni to přehlídnou a hodí to do toho stroje, který to potom granuluje, tak to zlikviduje úplně kompletně celou várku toho, toho pet. Čili pet je tohle a tohle už ne. Je takhle. To jsou detaily, tak to víčko kterých... třeba se nerecykluje. To je zrovna odpad, který s tím se nedělá nic. Hm. A ještě teda ohledně, co by měl člověk dělat, když má dost těch kornou opatření teda? No, to no, těžká, těžká rada. Já třeba dělám... Může se k vám třeba zapojit nějak? No, může se samozřejmě, no, tak to je, je. No, stačí se pět appcr.cz evoluční proměna České republiky.cz, a to je opravdu uh, velký, širo... velká široká platforma, kam se opravdu každý může zapojit a každý na tom může participovat. To znamená, opravdu každý může aktivně posouvat tu společnost. Takže to, to ano, to, to, to zcela nepochybně když budeme aktivní, jako my občané, protože oni to neudělají nahoře. Oni to neudělají. Ani ti no další, kteří tam přijdou, protože v tom je zásadní problém je, že se to celý dělá špatně. A my neustále se trváváme v tom nastaveným špatným. To se, všechno se začí, musí začít dělat jinak a to si musíme uvědomit my lidi. My k tomu musíme jít naproti. Já se nedivím podnikatelům, že vozí z Číny ty věci, když je tady prodají. Já tomu rozumím ale i oni si musí uvědomit, že takhle ne. My si tady hrajeme na čistého a všechny smradlavé továrny máme v Indii, ve Vietnamu a v Číně, ale to jsou naše továrny, my jsme je tam odvezli, to nejsou čínské továrny. To jenom Číňani jsou dost chytrý, že když my si tam stavíme továrnu, tak jim ji musíme dát. Jo. Jo, tady se pišníme tím, jak má Škodovka úspěchy v Číně, no to nám může být úplně jedno, ne? že německá automobilka má v Číně nějaké úspěchy. Tak mi dokonce si Zeman to prodal, že jo, to byl ten poslední, který prodával zbytek Volkswagenu a do dodneška si hrajeme na to, že Škodovka je český, česká automobilka. To není pravda, nepatří nám tam vůbec nic. A ani to si neumíme přiznat. To je česká automobilka s německým vlastníkem, jak říká Tomáš Matonoha, to je stejný, jak kdybych prodal dům, chodil jsem kolem a prodal jsem ho třeba tobě a chodil jsem kolem a říkal, to je dům Miloše Knora, to je můj dům, který no, momentálně vlastní Miloš Knor, jo. To je, Tohle, dítě to tak, ne? Ani to si neumíme přiznat. Tady děláme jenom, prostě se děláme jenom hezký, aby náhodou, ale musí to vzít, musíme to vzít my, musíme to vzít my lidi, musíme to vzít ze spoda, protože ze zhora to určitě nepůjde. Ale mělo by samozřejmě, podle všech politologických příruček, by se ta vrchnost měla chovat tak příkladně, aby na sebe navázala ty masy. Ale chovají se ti naši příkladně? Prezident vypadá jako mstivý, plesnivý dědek, mluví prostě předseda vlády, starý praskač z jo, tak to, jsou to lidi jako hodný následování? Jsou to ty správné vzory? Podle mě ne. Nevidíme, že je dobrý chovat se pěkně a slušně. Vidíme, že je dobrý být vychcán. Hmm. Tak to byl komik Miloš Kolora. Docela hezký závěr teda. <laughs> tak, se krásně. tak nebojte vychcení.